Vltava je krásná. Je to životodárná žíla, která od nepaměti přivádí Praze zdroj nejdražší. Tedy nejdříve lidem pro jejich potřeby stačily studny. Pak se voda do klášterů a obou pražských hradů začala přivádět z pramenišť na úbočích kopců otevřenými koryty nebo potrubím. Dřevěným, někdy i olověným či keramickým. Až mnohem později, v době renesance, se začaly budovat podél Vltavy vodárny a potrubní systém rozváděl vodu do kašen a stojanů po městě. A tamhle je Podolská vodárna, na kterou se podíváme zblízka. Komplex objektů městské vodárny v Podolí, jak zněl její původní název, je vystavěný na pravém břehu Vltavy mezi Podolským nábřežím a Podolskou ulicí. Vybudován byl v letech 1924 až 1929 podle návrhu architekta Antonína Engla. Památkově chráněná novoklasicistní krása architektury, ale uvnitř skrývá podstatu v podobě technologie úpravy vody. Její základní princip je po dobu provozu úpravny neměný. Vodu cedíme, čiříme, filtrujeme a pak dezinfikujeme. Samozřejmě to není tak jednoduché. Princip úpravy je sice stejný, ale technologie vedoucí k naprosto čisté pitné vodě se hodně změnily. Jdeme se podívat do přízemí.